Vážené kolegyně a vážení kolegové, hodně z vás mi psalo a nebo jste se mi svěřovali na různých osobních setkáních, že máte třeba trošičku strach točit videa, jít s nima, jak se říká, z kůži na trh. Že máte trošku třeba strach sdílet prezentace, sdílet různé výukové texty. A přitom já sám vím, že to nejvíc důležité je ten strach překonat. A že nemusí opravdu ten výsledek být dokonalý, ale když se berete tu odvahu a překonáte sami sebe a nazdílíte to třeba, já nevím, v nějaké zájmové facebookové skupině, tak zjistíte, že ti kolegové a kolegyně vám jsou vděční a že pomůžete hodně lidem. Ale jak říkám, já velice dobře vím, jaké to je a mám velkou radost, že jsem potkal paní Miriam Sedláčkovou, kterou jsem teda vlastně potkal u jedné takové internetové diskuze, která také nebyla úplně příjemná. A paní Sedláčková byla tak hodná, že se s námi dneska rozhodla podělit o několik rad, protože má opravdu hodně dobrých a praktických zkušeností. A já věřím, že na konci tohohle videa vám oba dva dodáme odvahu a že nebudete se bát prostě ty svoje výtvory sdílet dál. Paní Sedláčková, já vás moc vítám a děkuji, že jste přijala pozvání. Dobrý den a děkuji za to, že mám tu možnost podělit se s vámi, s kolegy o své zkušenosti. Já ještě než se budeme věnovat těm internetovým záležitostem, tak já vím, že vy ty zkušenosti máte opravdu dlouhodobé, že jste uh, taky psala třeba pro nějaký ženský časopis. Uh, můžete nám o tom trošičku něco říct? Protože já si myslím, že určitě tyhle ty, uh, věci, jako že si někdo stěžuje nebo že někdo nadává, tak to není jenom specifikum jako toho, toho Facebooku třeba nebo sociálních sítí. Já jsem vlastně na přelomu tisíciletí byla v situaci, kdy jsem měla nemocné dítě a hledala jsem nějaký způsob, jak se odreagovat. A podařilo se mi se spojit s redakcí serveru Žena IN, kde jsem několik let potom vlastně publikovala články, posílala jsem tam věci, psala jsem tam svoje emoce, psala jsem tam věci o šikaně na zakázku, dělala jsem pro ně kvízy. A vlastně jsem se učila komunikovat na těch sociálních sítích. Tehdy nebyly klasické sítě takže, ale na tom serveru běžely diskuze, běžely tam čety, takže to byla taková škola, takový jako předstupeň dnešního Facebooku. Psala jsem tam asi pět let, pak už jsem tam psala jako řadový čtenář, ale nicméně jsem se snažila psát hodně a vlastně ta komunikace se vyvíjela, rozvíjela a dneska už se pohybuju v tom prostředí, řekla bych celkem jako běžně. Samozřejmě chtělo to odvahu, no. Já bych řekl, že možná takové jako první pravidlo, které bychom mohli trošičku rozebrat, je, že ten text by měl trošičku možná uzrát, že to není něco, co bychom měli vypálit na tu sociální síť jako úplně hned. A myslím si, že s tímhle mají problémy hlavně třeba učitelé na, na malotřídkách nebo na nějakých třeba základních školách, kteří se starají třeba o sociální sítě. Tam já často vidím, když třeba organizuji nějakou akci, že jsou tam negativní reakce třeba těch rodičů. Tak máte nějakou radu, co s tím textem, jak to udělat, aby, aby jsme urazili co nejméně lidí? No, v první řadě musím pečlivě rozlišit, jestli je to post, to znamená můj nějaký názor, nebo jestli dávám článek, to znamená nějaký úvod k nějaké diskuzi nebo k, nějaké, k nějakému tématu. Pokud jenom komentuju, tak to tam vystřelím, počkám, co bude a v nejhorším se omluvím. Pokud ale dávám a post, který je určený veřejnosti k tomu, aby se zamyslela a pod ním teprve diskutovala, tak pak to nechávám opravdu nějakou dobu uležet. Napíšu, vycizeluju, druhý den se k tomu vrátím. Občas se mi o tom bohužel i zdá, když je to něco jako závažnějšího, ale to je v pořádku. A po nějaké době vlastně teprve to jde ven. Pokud to dáme hned, tak riskuju, že tam bude jednak hodně emocí, a jednak, že třeba druhý den vyjde nějaký protichudný názor od někoho, koho si vážím a já budu ten text složitě ještě upravovat. Takže vždycky se snažím počkat. Tři dny je minimum, týden je podle mě tak optimální doba. Já to teda taky můžu doporučit. Já ten text třeba cizeluju jeden, dva dny. Musím říct, že třeba můj problém je, standardně používám na první dobrou hrozně moc smajlíku, až je to takové pak jako infantilní, takže i, I tohleto o sobě prostě vím a je lepší to prostě druhý den jako zrevidovat a říct si, no tak ono tam ty smajlíky vlastně nemají, nemají žádnou jako funkci. Přesně tak, já tam i vám trojtečky, takže já když vyhážu všechny svoje trojtečky, tak se mi to občas zkrátí poměrně hodně. Dál by mě zajímalo, jak, jak vidíte jako vlastně styl toho textu, jo, protože já si myslím, že zvlášť v dnešní době je strašně důležité působit autentický. A já si myslím, že třeba mě mají ti kolegové rádi proto, někteří mě samozřejmě nenávidí a nezavděčím se jim v životě nikdy s ničím, ale ti, kteří mě mají rádi, mě mají rádi, protože mě znají v tom reálném životě vědí, že třeba mluvím úplně stejně, jako píšu na ty sociální sítě. Používám jako stejný jazyk. Myslíte si, že to je dobře, nebo, No, nebo Já že to... Řeknu jinak. Představte si, že napíšete článek, vydáte článek a pak od ní vás někdo vyzve k diskuzi a vy mluvíte úplně jinak. Protože článek jste napsal nějakým jazykem, jako který zrovna jste usoudil, že je pro tu příliš zhodný, ale potom ty vaše spontánní reakce vypadají jinak. V ten moment vás to strašně zhodí. V ten moment prostě ti komentující nevím, na čem jsou, s kým se doopravdy baví, jak ten člověk bude reagovat, jste pro ně nečitelný a i ten text ztratí vlastně na věrohodnosti. Pro mě jako pro učitele je to i taková mentální úleva. Prostě já vím, že si nemusím na nic hrát a vždycky si řeknu, no tak co, všem se nezavděčím, ale obstojím sám před sebou a budu autentický. Jo? Takže to i mě to třeba jakoby vůbec tím pádem nezatěžuje. Na druhou stranu chápu, že třeba jsme trošičku někdy jako... Máme obavy jít s tou kůží na trh a říkáme si, jestli nás, jestli nás takhle přijmou. Já bych k tomu řekl, že je naprosto v pořádku, že nás někdo nepřijme. A já mám takovou zkušenost, nevím, jestli mě ji potvrdíte, že když třeba někoho naštvete nebo někdo vám píše, jak je to všechno špatně, to, co říkáte, nebo to, co točíte a tak dál, tak to jsou třeba desítky lidí, ale pak jsou klidně stovky, kterým to video nebo ten materiál pomůže, ale ti se jako neozvou. No ten internet je hodně o té mlčící většině, což znamená, že pokud já vím, že do té diskuze chodí 8000 lidí, a z toho mi sto lidí napíše, že je to nesmysl, tak pořád zbývá těch 7900, kterým prostě to evidentně nesmysl nepřipadá. Nebo aspoň ne takový, aby to tam napsali. Jo, čili vždycky se dá říct, že vlastně ti, kteří se ozvou, kteří to hejtují nebo kteří to zkouší zhodit, tak mají nějaký důvod. Zkusím s nimi podiskutovat, zkusím se na ten důvod přijít, zkusím zjistit, jestli se třeba já nepletu, ale neberu to osobně. Jo, oni si prostě ujasňují názor, čili bavíme se tak nějak pokud ho potom potkám v reálu, ten člověk bude se chovat pravděpodobně jinak. Jo, čili ta diskuze se týká toho daného problému, jeho názoru na ten problém, jenom v případě, že to sklouze do nějaké vyloženě osobní roviny, tak tam potom teda jako nereaguju. Hmm. No, já mám uh, opravdu taky stejnou zkušenost, že Kolikrát, když ty lidi pak potkám v reálu, tak oni se ke mně chovají, já bych dokonce řekl přesně opačně, jo? že takový ty největší hejtři, pak když vás potkají někde v reálu, tak aspoň to je moje zkušenost z různých třeba konferencí nebo setkání s těch učitelů, tak oni pak jako Václavé a to je skvělé, že vás poznávám a jo a <laughs> jako by to vlastně neexistovalo, jako by ten svět toho reálu a toho onlineu byly dva oddělené světy, jo. A právě proto si myslím, že ta autenticita je jako i důležitá. A to, co jste říkala, tak to je skvěl, skvělý, ale já se musím přiznat, že si to musím vždycky opakovat, že si to prostě musím učit, že prostě fakt, jak říkáte, to, že tisíc lidí nic neřekne, vlastně znamená minimálně to, že proti tomu nic nemají, jo. Přesný, a to ne? si myslím, že nám učitelům jako mm, tohle je pro nás jako problém přijmout. Jo. To jsme zvyklí pracovat ve třídě s tou zpětnou vazbou, hnedka to vidíme, že jo. A když pak v tom digitálním světě máme někde nějaký palec dolů, tak jsme z toho hnedka jako nešťastní. No ale i tak, když už teda něčemu takovému dojde a já se rozhodnu nějak zareagovat, tak máte nějaký tip na to, jak, jak se třeba uklidnit nebo co udělat předtím, než napíšu nějaký naštvaný komentář na třeba nějaký nespravedlivý prostě obvinění, že jo? Víte se, já ho napíšu, ale pak ho smažu. <laughs> Klidně to dopíšu, vypíšu se z toho, pak to vymažu a za pět, za deset minut dám si kafe, nebo já se přiznám, že mám na stole bublifuk. To je úžasná věc, takový bublifuk, prostě když jsem hodně naštvaná, napíšu ten komentář, vyfouknu pár bublinek, pustím to mezi kočky, oni si s tím hrajou, chňapou potom, já se zasněju, komentář smažu a napíšu něco, co už teda můžu pustit ven mezi lidi. Protože jakmile začnu komentovat naštvaná, sklouznu do nějaké osobní roviny, někoho obviním a tam právě bohužel vznikají ty největší třetí plochy. A i dobrý nápady se tím vlastně dají jako úplně zabít. Hmm. Tak teď to bude vypadat jako, že jsme se domluvili. Já teda bublifok mám, ale používám ho k jiným věcem. Ale, ale já to dělám úplně stejně. Já to pak prostě smažu, ten komentář. A tohle musím teda říct, že tohle dělám i s e-mailama. Jo. Že to prostě napíšu a druhý den to třeba smažu, anebo to smažu ještě ten, ještě ten den večer. No a ten bublifuk mi zase pomáhá v kontaktu s realitou, protože vy si hrajete s kočkama, já si hraju s vnučkou a hned si uvědomím, že jsou na světě úplně jiné věci důležitý, než že mi někdo napíše, že jsem do <laughs> té Prostě opravdu palec nahoru, palec dolů je jenom něco na obrazovce, když je ten svět kolem nás prostě je, zůstane a tam je důležitý se pohybovat tak, aby to člověku přinášelo radost. Já mám takovou ještě uh, zkušenost, že, a to je možná jako problém ty dnešní doby, že se vlastně strašně rychle rozšiřují uh, problémy nebo rozdíly mezi jako generacemi, jo? že já mám někdy pocit, že třeba nerozumím lidem, kteří jsou třeba o pět let klidně mladší než já. Uh, točím podcasty třeba s Pavlem Matějčkem a on už používá, on je o pár roků mladší, ale už používá prostě úplně jiný jazyk, jo? Uh, Jaký je třeba váš názor na používání takových anglických slovíček jako v tom, v tom, textu? Je to, je to třeba jako můj problém jenom, nebo máte podobnou zkušenost? Já se přiznám, že anglický slovíčka v tom textu použitý smysluplně, tak jak třeba mládež mluví tím svým jazykem, jo, používá všechny ty dneska pro nás úplně nezvyklý slova. Tak tam mě nevadí, ale vadí mě, když to strkám do toho textu v domění, že to zvýší profesionalitu prostě něco, co můžu říct česky, tak řeknu anglicky, aby to vypadalo i jin, jakože já jsem teda ten, kdo to zná. Já to umím z toho USA jo, a tady tím tím způsobem. Máme spoustu pěkných českých slov a ono to svádí k dvěma věcem. Jednak k natužívání těch anglicismů, takže ten text je dost často není čitelný. A za druhé k tomu, že to používám špatně nebo jinak, než to čte to publikum protože spousta slovíček i v angličtině může znamenat něco třeba malonko jiného než v češtině, každý si to přeloží malonko jinak. Odborná angličtina k tomu obzvlášť svádí ta počítačová, protože generace, která se učila v mých letech, to znamená v 80. letech vlastně programovat, tak používá trošku jiný jazyky, jiný způsob, než používají dnešní žáci a už tam může dojít k tomu, že se nedomluvíme. Čili anglicizmy v běžné mluvě, když je tam mládež používá, je na to zvyklá, ještě jsem ochotná tolerovat, ale určitě v textu, v odborném textu, v článku, není to žádný pun profesionality a měla bych psát česky, pokud píšu pro české publikum. V tyhle souvislosti mě ještě napadla jedna věc. Já jsem kdysi četl radu a myslím, že je velice taky dobrá, že by člověk neměl uh, používat nějaké jako vtípky, které třeba, typicky třeba hláška z Zimmermana, jo. Prostě uh, to je sice hezký, že to znám já a všichni moji kamarádi, nebo všichni kolegové v práci, nebo všichni děti ve třídě, ale na tom internetu je, jdete vlastně jakoby na tržiště, že jo. Tam, tam vlastně jdete před celou republiku, nebo tak se vždycky třeba snažím, když takovou hlášku už použiju, tak využívám toho, že to prostředí je digitální, že tam jdou hypertextové odkazy, tak já dám třeba jakoby odkaz na typicky třeba na nějakou scénku na YouTube, když to tam je, protože fakt jako s tímhle já mám třeba zkušenosti špatné, že ty lidi nepochopí vtip, nepochopí nadsázku a ne každý zná všechny filmové hlášky a i jako z druhé strany, jako kolikrát já jsem třeba taky něco špatně pochopil a ona to byla jakoby filmová hláška třeba, ale já jsem ten film neznal, protože já neznám prostě filmy, které třeba sledují dnešní třicátníci třeba. Máte k tomuhle taky nějakou radu nebo, nebo zkušenost? Máte stejnou? To, to, co jste řekl, nepoužívám slovní říčky, nepoužívám oblíbená úsloví, vůbec nepřebírám z jiné kultury. A tady já vždycky říkám, můj velice oblíbený autor je tedy Pračet, ze mě plochu jsem přečetla celou, co vyšla česky. Zkoušela jsem to i anglicky a přiznám se, že prostě i v té češtině, pokud člověk nezná anglické reálie, tak ty knížky prostě nejsou pro něj. Ono se to dá přečíst, vypadá to místama i vtipně, ale uteče tolik podrobností a tolik všelijakých bonmotů, že je zapotřebí si nejprve opravdu nastudovat tu kulturu. Čili pračet je, je pro někoho, kdo nezná anglosaský svět, autor velice obtížný. Pro mě třeba díky tomu, že syn Anglii obdivuje a prostě mám doma průvodce, který mě provede vlastně tím, co je tam napsáno, tak je nesmírně krásný a čtivý. Je to takový příklad už hodně absurdní, no, nebo prostě hodně už náročný, ale je to typická ukázka, nebo teď jsem ve třídě u sebe, kluci mají ruštinu, tak jsem jim vyčítala, že se odmítají učit takový krásný jazyk, že se to učí špatně a říkám, zkuste nějaké zprostonárodní, já nevím, co Nikolaj, dá se najít na YouTube, na, na není to úplně slušná píseň, ale je tam rozumně spousta slovíček. Dva kluci to znali, chechtali se, třetí mě říkat. A to se fakt dá někde najít a pustit. No, <laughs> za nás třeba jsme to znali všichni tady, tohleto. <laughs> takže to už jsou věci, kdy opravdu ten člověk narazí a musí teď přemýšlet, jak z toho vybruslit, jak se z toho prostě dostat ven. Připuštím, že kluci jsou plnoletí, takže dostali kaco, ale... <laughs> no, jasně, no, ale já tohleto jsem třeba přesně zažíval, když jsem učil jako na vysoké škole, tak tam prostě byli lidi z celé republiky, že jo, a i takový nějaký třeba slovíčka typu, já si pamatuju, že jsem měl na dveřích takový jako kolíček, jo, na, na písemky, když jsem tam nebyl, tak a tak jsem říkal, mám tam takovou klipsnu a prostě, když tam nejsem, tak mě tam tu písemku jako dejte, nebo ten dopis. A oni, třeba půlka lidí nevěděla, co to je klipsna, protože se to halt jako říkalo u nás sice v Trutnově, to bylo hezký, ale z Hodonína už to nikdo neznal, jako jo. A takže tohle to je jako na tom internetu ještě tak asi milionkrát znásobený. Vzpomínám si taky, jak jsem chtěl být zavtipnýho a když šel seriál Most, tak jsem, mně se hrozně líbí ta písnička, kterou ten seriál končí od skupiny Journey, tak jsem šel, <laughs> šel jsem na YouTube a vtipně jako jsem tam chtěl napsat jako do komentářů pod to vždycky Most, jo, pod to video. No a teď jsem zjistil, že, tam, že takhle vtipných je asi tak milion dalších Čechů a že, ale zase ty Angličani nebo ty Američani se tam prostě ptali, what is most, jako jo, jako co to je, nechápali to a já jsem si říkal, jo, tak my jsme hrozně vtipný, ale vlastně jsme jim takhle úplně zaplevelili tu diskuzi o té písničce a tak dál a jako to, co nám připadá vtipný, tak může jim připadat úplně jako vlastně ubohý. No, takže Vidím, že už tam máte kočku. Tak... No, mám tady kočku, kočka se zbudila. Zkouší jako řádit. Což je možná znamení k tomu, že teda konec kočkování. To si potom vyhledejte Limonádový, jo, že jo, mladší posluchači. A já vám moc děkuju za rady a těším se na další rozhovor, kde probereme jak se vypořádat s těmi různými hejty, jak zvládat komentáře a hlavně ty palce dolů. Ale za ten rozhovor já vám teda dávám palec nahoru a moc děkuju, že jste se s námi takhle podělila. Budu těšit.